já vám děkuji, že jste dorazili sem a přes menší technické problémy doufám úspěšně zahájíme. Přednášky se zeptám, je tu někdo, kdo absolutně nemá tušení, o čem budu mluvit v následujících minutách? Ano, aspoň na nějaké nevinné duše můžu pouštět svoje útrapy a myšlenky, výborně. A teď se zeptám ty, kteří znají a přišli ze zvědavosti, že se budou kochat, jak říkám, nesmysly. Dobře, 5 lidí, to není vůbec špatné číslo. Utada Hikaru je člověk, kterého jsem si vybral z toho důvodu, věřte mi, že to nedělám schválně. Já nechci, aby se série mých přednášek jmenovala Svědek umírajícího času, ale když jsem tu loni dělal přednášku na Akino Arai, bohužel tato skvělá umělkyně ukončila kariéru. Utada Hikaru si údajně bere minimálně 5letou dovolenou, pokud to není její definitivní konec kariéry, ale nenechme se tím znepokojovat, pojďme na další slide. Spiknutí valsatých, nevšímejte si to. Než se to podaří zprovoznit, já řeknu, že Utada je z muzikantské rodiny, její otec je hudební inženýr a producent, její matka byla vlastně do 28 let profesionální zpěvačka balad a zajímavé řešení, přímo ze Švédska takzvaně, a řekněme, že až nám, a teď už to pojede. Možná. Výborně, funguje to, to jsem šťastný. Jak vidíte, rok narození USA, protože její rodiče se přestěhovali prostě do Ameriky. Utada, jak už jsem de facto v nástinu přednášky v programu uváděl, naprosto plynně bez přízvuku hovoří anglicky. Ona prakticky strávila větší část života v Americe, nebo respektive neustále pendlovala mezi Japonskem a Amerikou. A šetříš programu je nastaven asi na 1 minutu, co? Tady máme jednu, řekněme, její vášeň, a to jsou sice knihy o knihách. Mimochodem řekla, že jich má doma víc než šatů a že už ty skříně na knihy nestíhá kupovat. Docela mě tato dáma děsí, protože jenom jedna věc je méně normální, když se žena o módu nezajímá, anebo když ji něco zajímá víc než móda. To je znepokojující, skutečně. Ze spisovatelů převažují japonští autoři, hlavně básníci, dostali se tam i nějací Evropané a Američané. Určitě jste některé i vy sami četli. To je sabotáž, já protestuju. Pojďme na další slide, prosím. To šlo, ne? Výborně, posunuli jsme se dál, to jsem ale šťastný. Nás z této, řekněme, dotazníkové stránky budou zajímat její hudební vlivy. Předpokládám, že minimálně Nine Inch Nails nebo Freddieho Mercuryho, případně Björk a některé jiné interprety sami znáte. Ona má skutečně docela široký hudební rozsah, ať už se týče tvorby nebo toho, co ráda poslouchá. Co se týče přeložení jejich oblíbených řečení z japonštiny do češtiny, musím jí prásnout, i když tady bohužel s námi dnes není, pomáhala mi s tím jedna nejmenovaná japanistka Cao, takže veškeré výtky, když tak na její hlavu, až potom teprve na mou. Značka Kinomi, Kinomama, to je prostě značka Kimon, kdyby tu byla Alien, doufám, že by mi dala za pravdu, velmi populární. Co se týká těch dalších, tak asi nejobtížnější bylo přeložit to poslední. Dočte tuto spisovatelku, tak ať mi dá potom vědět, jestli je to skutečně jak zhruba v intencích jako ideí
autorky, anebo jsme si čistě vymýšleli. Pojďme na další slide. Když technika dovolí, výborně. Precious je album, které, jak vidíte, nahrála prostě ve 13 letech. Doporučoval bych to prostě jenom hardkorovým panouškům. Ona jako nemá vůbec nějak špatný hlas, ale berte to jako jakési nějaké demosnímky, které se ubírají, řekněme, v intencích spíše gospelu, protože tam prakticky skoro není žádná instrumentální stránka. Ona si prostě nahrála na klávesi ten nejjednodušší doprovod, co si můžete představit, a zkoušela prostě různé vokální linky, byť tam třeba hostuje hvězda jazzroková Sheena Ringo, možná někteří ji znáte. Ale tady tohleto album, skutečně, kdyby mi ho někdo pustil, tak jako poslal bych ho s ním, řekněme jako pryč, že jako hlas má zajímavý, ale ještě to jaksi není úplně plnohodnotné album. Pojďme dál. Album First Love, když si uvědomíte, že ho vydala v 16 a prakticky veškeré skladby si složila sama, protože teda si de facto jenom najímá na jednotlivé skladby aranžéry, jinak je naprosto soběstačná po stránce textu i hudby, nemá s tím vůbec žádný problém. A teď se mi nabízí jedinečná příležitost propojit japonskou televizní tvorbu a hudbu. Sledoval to někdo seriál z roku 99 Forbidden Love nebo v japonském originále Majou no Jouken? Ano. Výborně. Tak písnička First Love sloužila jako opening tomuto seriálu. A já jsem vlastně na tuto interpretku přišel díky tomu, protože to je v uvozovkách takový oplodňovák, že napoprvé vám to silné nepřijde. Ale s každým tím dílem ta skladba rostla a skutečně má to sílu. My si teď dáme klip, ne to videjko ze seriálu, že se mi nepodařila bohužel ani slušná kvalita. Takže bude ukázka. Doufám. Trocha napětí a akce. Thank you.
Jestli to skutečně myslím vážně, nebojte, myslím to vážně. A ten seriál Forbidden Love skutečně můžu doporučit. Když se podíváme na hudební, řekněme, skladbu toho alba, většina písniček tam převažuje v takovém R&B duchu, ale zároveň prostě zkouší i funky, nebo má občas ty kytary rockové. Co se týče skladby 5, Pain in Black, tam si vypůjčila část textu ze skladby stejnojmenné Rolling Stones. Co se týče, řekněme, jako úrovně té desky, tak až tohle to se dá brát jako její skutečný debut, ne ta deska Precious z roku de facto 96. A ona se po podivu dobře prodávala, respektive přímo hrozivě prodávala, protože odhady jsou asi na nějakých 7,61, ona to neví ani v 5, nebo údajně 8,51 milionů kusů. Což jako, sice jsme v 90. letech, krize hudebního průmyslu ještě nezačala, tak jak ji dnes známe, ale byl to vynikající výsledek. Jdeme dále. Album Distance. De facto je to posun jinam. Na skládání skladeb se podílel i kytarista takuro skupiny Glay, zná někdo rokovou, nebo řekněme poprokovou skupinu Glay. Vůbec nikdo, chyba, tak někdy příště bude. Takže ta deska vůbec má úplně jiný feeling než předchozí, víc se tady de facto hraje na groovy, řekněme na blues rock až rock. A kromě, řekněme, asi dvou nebo tří balad, tak jsou tady všechny skladby de facto rychlejšího stylu. A já se teď pokusím vyhrabat tentokrát živou ukázku. Come on.
Musíme počkat, až najdu prezentaci. Říkám, dobrý chaos. To Alba se zastavíme, protože Distance vyšlo v roce 2001 a ten rok vlastně pro magazín Time poskytovala interview, ve kterém už tehdy deklarovala, že hudba jí sice řekněme baví, ale že by chtěla prostě mít jenom jako takový výhled do budoucna a nejraději by prostě skončila ve 28 letech jako její matka, což se ostatně potom skutečně v roce 2010 de facto naplnilo. V tom rozhovoru pro časopis Time, já jsem ho z archivu musel pracně lovit snad týden, než jsem to našel, tak jsou celkově další zajímavé skutečnosti, zejména ta, že když její firma se pokoušela dělat jako jakousi promotion v Americe, tak jak si Američané nebyli vůbec schopni hudebně zařadit a kolovali jako články s takovými podivnými nadpisy jako japonská popliva z období Heisei, to je ještě v pořádku. Ale přirovnávat jí Britney Spears a nedej bože dalším tehdejším interpretům, to bylo hodně vedle. A je jasné, že k prodejmu to nepřispělo, protože lidé, kteří si tu desku jako šli poslechout, tak asi čekali poněkud něco jiného. Pojďme na další slide. Deep River je pro mě osobně asi nejoblíbenější album. Jsou tam celku rovnoměrně kvalitativně vyrovnané skladby. Docela hodně známá je skladba jak Sakura Drop Star Traveling. Tehdy začala de facto jí propadat se videoklipů v televizi na jiném levelu. Kdo tady zná jméno? Kazuha Kikiria. Ten pán natočil filmy jako Kašer nebo Goemon, takže si umíte představit ten divoký vizuální styl, ale já vás těmi klipy nebudu trápit, natolik vás mám rád. A my si pustíme, až ji třeba najdeme, s naším Windows Media Player, ukázku Travel Attend. Thank you.
takový menší technický detail. Teď je to o něco stlumenější, už to nerve tolik, už je jako předtím, nebo vám to ještě pořád přijde přezvučené? Když už tu mám tu možnost jako se zeptat. Ubereme ještě teda potom. Tady tenhle rok 2002 pro její kariéru přináší další takovou, řekněme, zajímavou změnu. De facto tvůrce jejich videoklipů Gazolaty Tyry asi vzal, tuším, že v srpnu toho roku. Otázka Republika, on byl ročník 68, ona 83. Jak dlouho manželství vydrželo? 4,5, takže skoro. Co se týká vlastně nových vlivů, které pro tu desku použila, tak i přes tu hodně poukázku, tak ty skladby jsou tam dost různorozé. Třeba skladba Letters, tak ta vychází čistě jenom ze Španělek. Skladba ASP nebo Tokyo Nice, tak používá prostě zvuk typicky barokního nástroje, jakým byl de facto spinet. A jsou tam celku zajímavé hudební nápady, které jako oscilují mezi, řekněme, zhruba 4 až 5 žánry. Ta deska se opět prodávala v milionových nákladech, tuším, že v rámci světa to IFPI vyhlásilo jako 18. nejprodávanější album pro ten rok. My půjdeme offline dále, doufám. Album Exodus je takový docela oříšek v diskografii, prostě rozhodla se, že zkusí expandovat. Dokonce, když tehdy vycházely review, tak se oni zmiňovali i takové prominentní osobnosti jako Elton John a podobně, které jí prostě předpovídali, že možná to bude první Japonka, která skutečně se dostane na evropský trh a bude tam mít úspěch. To finanční, řekněme, nebo propagační zázemí pro ten tah měla dobrý. Problém byl prostě v tom, že de facto ty prodeje byly slušné v jihovýchodní Asii, ať už Tajvan, Hongkong, a nebo další země, ale prostě v Evropě ani v Americe se to moc neuchytilo. Tuším, že v rámci žebříčku Billboard to bylo na nějakém 69. místě asi 55 000 prodaných kopií. Ona to album sice opět složila sama, ale zvuky dělal prostě bubeník skupiny Mars Volta. A troufám si říct, že to byl možná tak trochu krok vedle, protože udělali ten zvuk takový hodně chladný, industriální, je to takové docela těžké album na proniknutí, protože ten zvuk se úplně liší dost od její předchozí desky. A my si dáme polobaladu Kremlin Dusk, poté co ji opět budeme složitě hledat. するのはどうして Come on.
tu pozici v americké parádě neudal správně příliš mnoho čísel. Bylo to de facto na 160. místě 55 tisíc prodaných desek, není špatný výkon na rok 2004, ale pro firmu jako Sony to bylo zklamání. Takže když potom přišly čísla, že z celého světa se prodalo asi jenom v uvozovkách 1,5 milionu bílisků, tak se na ní tvářili jako velmi nepříjemně a začali dělat různé obstrukce. To album, jak jsem zjistil, má, řekněme, fanoušku velmi špatnou pověst. Netuším proč, protože když to člověk naposlouchá, tak různě jsou tam zajímavé skladby, zkouší tam věci, které nikde nemá. Jednak až na nějaké zhruba dva veršíky ve skladbě Tipi Toe, tak je to celé v angličtině. Myslím si, že její výslovnost je naprosto bezproblémová. A přemýšlím, jestli vás zaujala tato ukázka, jestli byste z toho alba teoreticky chtěli slyšet ještě jednou, anebo jestli chcete jít dále. Já bych slyšet ještě jednou klidně. Ale mi to je můj vrátku, můžu se to klidně musíte, jak to bylo skutečně. You and you came. We didn't need to say much to communicate. Now it's different. 99% is missing to pretend. Something.
Další slide. Vesta Ultra Blue, i přes samozřejmě anglické názvy skladeb, už byla spíš většinou čistě japonskou záležitostí textově. Pomáhal s ní hudebně i aranžer Dvorník Gabano. Firma opět povolila celosvětovou, nebo respektive podpořila celosvětovou distribuci, ale samozřejmě hudební průmysl už doputoval nejenom před vydáním této desky někam jinam, takže zatímco CDček se prodalo asi zhruba 1 milion kusů celosvětově, tak různých vyzvánění singlů a jiných písniček, které si prostě lidi mohli stáhnout digitálně, tak EMI to odhaduje zhruba na 4 miliony de facto prodejů z této desky. Jestli je tady někdo příznivcem japonské herečky Julie Ueno, případně viděl seriál West Friends, tak tuším, že jedna z těch písniček sloužila jako opening. Teď si bohužel nespomenu jaká. A co se týče desky Ultra Blue, tak jestliže Exodus byla zvukově trochu někde jinde, tak Ultra Blue se vrací spíš do takových klidnějších středních vod. Celý ten zvuk na desce je takový hodně umírněný. Je to prakticky možná nejpopovější deska, je tam de facto nejmíň nějakých ostatních hudebních elementů, ať už je to R&B, funk nebo potažmo rock, tak nejvíc tady převažuje pop, ale řekněme, že je minimálně velmi vkusný a hodně těch skladeb se jí podařilo docela umně zkombinovat. Takže já se teď pokusím dát ukázku.
jednou s tou skladbu 13 Passion, zahalovalo to její koncert v Saitama aréně, ale k tomu se potom ještě dostaneme. Pojďme na další slide. Firma ji nelítostně držela v pravidelně vydávajícím tempu. Rozhodně pro její kariéru se nejednalo o žádný velký skok kupředu, co se týče komerčního úspěchu, když pomineme, že tak nějak dobila nové teritorium, protože v Jižní Koreji vydávala desky vždy. Ale připomínám, že ty jihokorejské verze alb jsou jako daleko levnější na netových obchodech než ty japonské, zhruba o polovinu, a obsah je stejný. Takže pokud někdo není typografický fetišista, který chce vidět všude japonské znaky, a obávám se, že i na tom slipcase korejské verze je stejně jenom buklet je korejský, tak ví, co má dělat případně. Co se týče skladbového složení a řekněme hudební úrovně, tak pokračovalo to zhruba tam, kde skončila deska Ultra Blue. V celku klidný středně tempý pop se zajímavými občas nápady. Skladba Flavor of Life sloužila jako insert song do TV seriálu Hanayori Dango. Předpokládám, že mnozí ho nejenom znají, ale i viděli. A tuším, že písnička Kiss and Cry posloužila do endingu potom, jak se de facto dělaly reanimované verze Evangelion filmu, tak tato písnička tam byla použita, tuším, v endingu. Beautiful World? Nebo, no, ale Kiss and Cry tam mají napsáno jako bohužel taky, když jsem pak prohlížel titulky, takže vlastně dvě. Děkuju za poznámku. Já bych rád z toho pustil baladu jménem Take 5, protože prakticky stojí na plávesách, ale má celku zajímavý hudební motiv, takže my se odebereme hlodat a vy doufejte. Thank you.
Pojďme si na další slide. This is the One je poslední album vydané, řekněme, tak spíše navzdory firmě, než že by ho vydat chtěla. A aby ukázala svoje pohrdání firmě Sony Music za neustálé stěžování jejího života, tak ona to album pojala velmi podivně, to znamená, že polovina skladeb si říkáte, co to tam Hergot dělá, to by jako skutečně nechápu, proč to složila a dala to na album, zatímco druhá polovina skladeb je naprosto bez problémů a zapadá to do její tvorby, jak žánrově, tak prostě kvalitou. Ona prostě potřebovala mít skrku smlouvu, takže v uvozovkách nějak se s tím nemazala a je skutečně zatracená smůla, že zrovna tohle to je od ní poslední nahrávka, protože ona má mnohem navíc než na nějaký, řekněme, průměr nebo jenom velmi těsný nadprůměr. Co se týče jako prodejní bilance, tak nějakých 250 000 prodaných kusů v Japonsku a tuším, že i do 30 000 v Americe, ale kritikové si stěžovali, nebo respektují fanoušci a říkali, že prostě tohle není ona, tohle není hudební tvář a přišlo jí, že prostě s prominutím se jako podbízí a prodává až za mes jako tak nějak vkusu prostě. Takže to album de facto bylo velkým propadákem jak u fanoušků, tak u kritiků a prodejně mělo nejslabší výsledky. Takže abych ušetřil pokud možno co nejlepší nebo aspoň trochu dobrý dojem, pokud vůbec nějaký byl, tak jsem se pro ukázku nerozhodl, i když nějakou slušnou bych vybrat mohl, ale raději se zaměřím ještě na jiné věci, které jsou určitě tomto interpretovi zajímavé. Pojďme na další slide. Co se týče těch songů, moje stará skleroza mě potrestala, respektive aspoň někdo z publika si občas vzpomene, když něco říkám špatně. Seriále Friends, pár let starý de facto, udělali velkou reklamu, počítačová hra Kingdom Hearts, opening, rovněž jí to proslavilo. A troufám si říct, že asi nejznámější je to Flavor of Life z Henry Dangodu, protože tento seriál měl zhruba tuším nějakou čtvrtinovou nebo i pětinovou sledovanost v rámci Japonska a de facto okolí Tokia. Skočíme si dále. Co jsem vybíral de facto za ukázky z koncertů? Utada má těch koncertů spoustu, kromě de facto nějakých oficiálních DVD emisí, tak dělali koncerty pro MTV nebo pro různé televize, ať už v Japonsku nebo Koreji. Myslím si, že po netu toho okolo je skutečně hodně, ale pokud bych měl vybrat tři zásadní koncerty, Live in Budokan je první, musím na úteru prásknout jeden nedostatek, Bůh ví proč, od roku 2003 odmítá prostě používat zpěvačky pro boční vokály, má to puštěné z minidisku. Myslím si, že to vůbec není potřeba a že v případě živého koncertu by se víc hodilo, aby to skutečně bylo živě, ale tak budíš, je to její volba. Ten setlist z Budokanu tady vidíte, hraje hlavně z těch 10 Deep River a Distance. Co se týče Utady, ona má prostě každý koncert pojatý jinak. Docela bych se divil, kdybyste od ní jednu a tu samou skladbu slyšeli v těch samých aranžích a provedení. A tento koncert, nevím, jestli je to tím, že jsme ho viděli jako první z jejich koncertů, anebo že je to tak dobrý, ale je prostě neskutečně energický. Je to asi tím, že tam má prostě dva kytaristy, ten zvuk je úplně jiný než na jiných koncertech a myslím si, že podala solidní výkon, nedochází tam nikde hlas a nedělá tam vůbec někde nějaké vážnější chyby. Když skočíme dále, další úspěšný titul je Utada United, ten byl de facto nahrán ve městě Saitama, v Saitama aréně. Když mám přejít ke kladům, tak kromě setlistu, protože ona odmítala zhruba 2 roky hrát písničky ze svého alba jako Exodus tak nějak naživo, až tak moc to prostě lidi to album štvalo. Tak prostě některé z nich použila. Fetišisté můžou obdivovat zhruba nejdokonalejší outfity, které v tom koncertu používá 4. A je to vynikajícně světelně a zvukově propracovaná show, má jako úžasné videa. Ten koncert je maximálně technicky dotažen, jak to jenom jde. Jenomže má to takový menší zádrhel, že ona prostě v první půlce se velmi jako rozjela, navíc má dost skladby náročné na výšky. A zhruba u skladby
tuším Be My Last, tý prostě začal docházet vás, protože když jste prostě rozpumpovaní z těch velkých výšek a jedete naplno a pak máte přejít do docela těžkých balát, tak je to poznat. Takže zhruba nějaké 2-3 skladby doslova de facto tam chytá hlas a bojuje jako s dechem, což je skutečně škoda. Protože od Wait and See se chytí a ten koncert naprosto v pohodě dospívá v perfektní formě. Další koncert, který je taky zajímavý, a respektive byl její poslední, byl v prosinci v Yokohama Arena. Jsou tam de facto dvě cover skladby od Beatles, sama tam hraje na piano několikrát na akustickou kytaru. A co rozhodně překvapí, je celková úprava, jestliže předchozí koncert Utada United byl pojat hodně elektronicky, hodně v tanečním duchu a jako světelná show. Tohle to je spíš taková, řekněme, i když je to Yokohama Arena, komorní akce, kruhová stage, smyčcový kvartet a ty skladby jsou hrány úplně jinak, úplně v jiném tempu a skutečně myslím si, že dost lidí může překvapit, jaký skladby zní v jiných aranžích a v jiném provedení. Tohle to byl de facto poslední oficiální titul, který vydala. On se ještě zpozdil de facto kvůli katastrofě v Japonsku, protože poškodil přímo ty společnosti, které ty výlisky měly vyrábět a odeslat. De facto, kdyby jste se mě zeptali, který z těch tří titulů je nejlepší, tak odpověděl bych šalamonsky, chtěl bych, aby na sobě nosila šaty z koncertu 2006, měl to energii roku 2004 a nápaditost koncertu 2010, co se týče aranží. Takže skutečně je to na vás, který z těchto, řekněme, podle mě tří nejlepších koncertů si vyberete jako svůj oblíbený. Chci se ještě zastavit, doufám, teď budou texty, když půjdeme na další slide. Tady na této krásné stránce máte od fanouška de facto veškeré skladby přeložené, že nejsou pouze v japonském písmu a hebernově přepisu, ale i v angličtině. Kritici ze začátku prostě vyčítali, že tam nemá nějakou moc velkou textovou pestrost, ale nemyslím si, že by to bylo nějaké stereotypní nebo ubíjející případně, že by do těch textů chyběly nápady a byl to jenom prostě nic neříkající doprovod. Ať už je to skladba Traveling nebo Kremlin Dusk, Sakura a v případě skladby Distance řeší tehdejší smutný incidenty na japonské škole, střední škole, došlo de facto k masakru. Teď bude první nebo ještě poslední? Pojď na ten první. Na ten první. Já jsem tuto přednášku udělal se záměrem, abych upozornil na ten v úvozovkách domní detail, že když se podíváte na japonský žebříček Top Ten, tak de facto drtivá většina interpretů nejenom pro mě je neposlouchatelná, protože je to komerční produkt většinou nejenom bez jakéhokoliv autorské invence, ale hlavně je prostě špatný. Naprosto nehorázně špatný, takže ztráta interpretů jako Akino Arai nebo Utada Hikaru je podle mě dost těžkou ránou pro pop, protože Utada de facto míchá styly a pohybuje se v žánrech, které mě osobně vůbec nic moc neříkají nebo nepřitahují, ale ona to umí dělat s takovou grácí a s takovými nápady, že si myslím, že může oslovit dost diferencované hudební publikum, které třeba vůbec R&B, pop, taneční hudbu a funk prostě nemusí slyšet. Takže děkuji, že jste to vydrželi, děkuji technické podpoře, že se porvala i bez BS Player s ukázkami a někdy příště naschled.